Od doby mého vstupu do kláštera již uplynula desetiletí. Skrz jeho okna jsem sledoval bitvy urozených pánů. Pod jeho střechou jsem se ukrýval, když zbohatnuvší obchodníci postavili vlastní vojska a chopili se vlády nad Randgardou. Mezi jeho zdmi jsem byl v bezpečí před špinavou hrou představených jednotlivých guild, které nahradily šlechtu a její války. Nikdy bych si nemyslel, že klášter opustí. To bylo předtím, než jsem nalezl tu knihu. Spis, jehož autor kdysi vyměnil roli hrdiny za úlohu pouhého kronikáře. Vydal jsem se v jeho šlépějích, odhodlán získat to, co on kdysi sotva popsal. Po dlouhé cestě jsem nalezl malou vesnici na okraji lesu. A až tam jsem si uvědomil, co mi mělo dojít už dlouho předtím. Úděl hrdiny si člověk nevybírá. Musí ho být hoden. Já nejsem nic než další kronikář, další vypravěč dlouhého příběhu. Další stopa v písku. A mé stopy měly vést jen jedním směrem. Cesta je tu ovšem stále. A dokud bude cesta, bude i poutník. Nakonec nezáleží na tom, co nalezneš. Záleží na tom, co vlastně hledáš.